A naopak, když někdo není nervózní, tak... A ty jsi nervózní? Já jsem nervózní vždycky, jako. Protože je to takový pressure. To už natáčíme? Jo. Protože je to takový pressure, protože já si vážím času ostatních lidí a bojím se, jako, že se tady něco posere. Třeba, že si zabouchnu klíče, když jdu pro tebe dolů, nebo tak. Ale tak ty naštěstí tak to bylo jsi udělal... náhodou vtipný intro? Přesně tak, ale ty naštěstí jsi udělal hodně času a já ti děkuji, že jsi udělal čas, takže tě tady vítám. Dnešním hostem podcastu číslo 32 je Libor Lisí, marketingový manažer Warner. Warner Music Czech Republic. Yes, děkuji moc, že jsi přišel. Jak se máš klasicky? Děkuji za pozvání. Mám se dobře, pracovně hodně, což vyplývá z toho, že jsme jediná pobočka Warnerů, která je momentálně otevřená, všichni ostatní jsou zavřený celosvětově. Jak to? Jedu home office kvůli karanténě, koronavirus. A spousta lidí si vymýšlí spoustu nesmyslných dotazníků, formulářů vyplnit, protože chtějí asi ukázat, že se na tom home officeu neflákají. Takže to frčí prostě. No, já jsem si tě teda googloval, ale nic moc jsem nenašel a já to teda nemám rád, aby se hosti představovali sami. Ale kdybys tak jako měl ve zkratce říct, co jako děláš pro kontext. Na gramofirmě dělám 20 let už. Mm-hmm. Začínal jsem, tenkrát se to jmenovalo EMI, začínal jsem tam jako člověk, který se kompletně stará o label. Dělali jsme různý alternativní kapely, klubové kapely. Měl jsem na starosti vlastně najít tu kapelu, domluvit se s nima na podmínkách, podepsat je, vyřídit studio, natočit to, prostě dodat na klíč nahrávku a postarat se o nějaký promo okolo toho. A to vlastně bylo to, čím jsem na firmě začínal. Postupně, jak v těch nultých letech celý ten biznis šel do háje, propad prodeje CDček a vinylů a podobně, tak se samozřejmě z těch firm propouštěli lidi, ale práce zůstávala, takže se tak jako přerozdělovala mezi ty, co tam zůstali. Takže jsem se vlastně postupně zapracoval i na dalších věcech. Dělal jsem produkt manažera, jestli to tak můžu říct, labelu Virgin, takže jsem se staral o zahraniční kapely, aby tady byly k dispozici videoklipy, aby tady byly k dispozici singly, když vycházely plakáty do prodejen. Když ta kapela přijela sem na koncert, tak jsem vlastně řešil nějaký rozhovory tady na místě s nima a podobné věci, takže jsem se dostal k lidem jako Massive Attack, Chemical Brothers a takový tyhle ty ikony 90. let, což mě samozřejmě hrozně bavilo. A teďkonc momentálně jsem, jak to říct, šéf kreativního oddělení, jestli se to tak dá říct. Z části je to nějaká A&R práce, vyhledávání jako tady českých interpretů. Z části je to marketing klasický, jak si ho budeš představit, ať už digitální nebo v klasických médiích, tištěných a podobně, v televizi, v rádiu. Z části je to nějaký jako skills ohledně třeba YouTube a Spotify, toho, jak to celý funguje a jak se o to jako správně starat a nastavit to tak, aby to jako optimálně všechno běželo. Aby ta firma mohla pro ty interprety zajišťovat ten nejlepší možný servis. Snad jsem na nic nezapomněl. Okay. No pokud jo, tak to není důležité. Jasný. A zejména, proč teda jsem tě dneska pozval, je to, že za poslední, řekl bych tak, 2 roky do českého rapu tak jako potichu vešly major labely, které tady kdysi v českém rapu částečně byly, pokud si vzpomeneme na Chaos a Trosky a podobně. Jasně. A potom, myslím, Kontrafakt ještě vyšly. Hele, já vlastně... Když jsem nad tím dneska přemýšlel a vlastně jsem sem za tebou jel, tak jsem si říkal, musím se podívat, kde jsme vydali nějakou první rapovou desku, nebo na který jsem já dělal. Mm-hmm. A zjistil jsem, koukal jsem na Spotify, byla to deska VC, Dobré ráno. Mm-hmm.
A je tam chyba, je tam datovaná na rok 1900. Tak to už je docela Takže jsem musel googlit, bylo to, myslím, že to vyšlo v březnu 2005. Mm-hmm. Dobré ráno. A to byla vlastně první rapová deska, na který já jsem dělal na firmě a myslím si, že asi to byla i vůbec první rapová deska na EMI, co vycházela tady lokálně. Mm-hmm. Protože trosky ty vyšly na Sony a Chaos dělal Universal. My jsme dělali... A Kontrafakt vlastně era taky podle mě Hele, vyšla. Kontrafakt era vyšla na Sony a to byla moje vlastně první, můj první kontakt pracovní vůbec s rapovou scénou, kdy jsem jel za klukama do Piešťan. Kluci mě vyzvedli na nádraží v Piešťanech. Jeli jsme do bytu, kde bydlel Aneš. Zavřeli jsme se u něj v pokojíčku, jeho maminka nám namazala chleba s máslem. Bylo to strašně vtipný a super samozřejmě zážitek pro mě tenkrát. Bylo to vlastně v době, kdy oni vystřelili nahoru díky singlu Dávami, který proletěl tam nějakou videohit parádou na Markíze. My jsme měli zájem se s nima domluvit, že bychom jim vydávali desku. Oni nakonec se rozhodli pro Sony, protože tam dělal nějaký kluk, který ho znali a který pro ně byl určitou zárukou toho, že je nikdo nějakým způsobem nepodrazí prostě. No to si je potřeba říct, že rapeři a major labely dřív to byla taková jako hodně po zkušenosti, co měli Chaos, jasně. Který, co jsem teda slyšel, měli každý 1% po 100 000 prodaných kusech. Nebo nějaký úplně... Je to možný. Nějaký úplně takovýhle... S Adamem se dobře znám, my jsme vydávali Pragouny, on vlastně HDP ještě dělal Universal, ale vlastně ostatní desky jsme s Pragouny on dělali my. Takže se s Adamem dobře znám, takže tyhle ty historky jako... No, takže tam byla jako obava. Jsou pravdivý. Byla tam taková obava. Tomu rozumím, no. Ještě ty Kontrafakty, jak jsi říkal, tak ty předtím vydal Afro u B-baráku. Mm-hmm. A první to bylo to IPčko, kde bylo Dávami. Jo. První India, víš, taky myslím, vydávali u Afra. Je to možný. A PSAčka. Nebo už to bylo na Meddramu? My tři? Nevím. To bych kecal. Ten první vinyl, my tři byli Meddram podle mě už, ale ten první vinyl... Léto, nebo něco takového. Taky ten vinyl, jak má jenom léto. Teda, jak má jenom ten vinyl to je. Tak to vydával Afro, podle mě. Je to možné. A pak až oni si založili Meddram a vlastně PSAčka si udělali Terorist. A byl takový underground hodně. To bylo ještě vlastně před Big Bossem, Terorist byl vlastně Orion, že? Přesně tak. Asi se to dobře vybavuju. Jo. Terorist, no. Jo. Takže tady moc majory jako... nebyli v tom českém rapu. Já si myslím, že to jako svým způsobem právě ty Kontrafakt změnili tu hru, který jako první pochopili to, že ten hip-hop tak, jak prostě ho vnímali třeba v Americe, kde se stával součástí mainstreamu, že jako není třeba se ničeho bát a prostě pokud chceš být fakt slavný a populární a být součástí toho mainstreamu, takže ti ten label velký může pomoct. Nebáli se toho a proto taky si myslím, že na Slovensku ze začátku to fungovalo o dost líp. A ta scéna byla jako bohatší, protože prostě ten Kontrafakt tam měl na tohle to obrovský vliv. Ono to taky samozřejmě souvisí i s dalšíma věcma na Slovensku. Jako, vždycky ten pop byl takový jako modernější. Tady my jsme prostě za socíku měli prostě underground Plastic People a DG307 a podobné kapely, ještě tak jako Olympic a na tom Slovensku vlastně byl Elán a Limit, Žbírka, Laco Lučenič, který tenkrát jako prostě byl poměrně progresivní na tu dobu a ten pop tam vypadal trochu jinak. Takže byl fresh víc takový. Byl o moc dál, si myslím. Tady byl Michal David. Jo. Kroky Františka Janečka, ale to už je. To už je strašně dávno. Každopádně ta scéna tam jako ta na Slovensku byla vždycky jako trošku napřed a na tom rapu na začátku těch nultých let nebo v půlce těch nultých let se to jako hodně projevovalo. Hodně. Vždycky se slovenskému rapu nebo tehdy se slovenskému rapu dařilo i v Čechách, zatímco českému rapu na Slovensku to bylo vždycky složitější, si myslím. Se klasicky nedařilo. No a jak podle tebe se to jako stalo, že teď ty majory vzešly do toho českého rapu, nebo vešly, vkročily?
Ale my jsme vlastně, jako, jak jsem říkal, my jsme vlastně začali ten, s tím rapem jako pracovat už v tom roce 2005, což bylo vlastně jako díky tomu, že opravdu ten kontrafakt, který vyšel těsně předtím, myslím, na Sony Era, tak to zarezonovalo a i ty velký labely jako se vlastně o ten rap začaly zajímat. Já jsem vlastně měl to štěstí, že jsem se dostal k Braňovi, Vecovi. Samozřejmě byla tam nějaká počátku nějaká nedůvěra, řešičky, sešli jsme se několikrát, než vůbec jako mi pustil nějakou muziku. Bylo to takový jako vtipný samozřejmě, ale myslím, že jsme si sedli a vlastně jako díky tomu, že jsme vydali tenkrát to Dobrý ráno, tak se nám jako otevřely dveře. Najednou jsme vlastně se dostali k dalším interpretům. Udělali jsme dohodu s Hip-Hop.sk, což byl tenkrát jako poměrně vlivný slovenský label, teda label, web, který se přetransformoval nějakým způsobem na label a vydávali jsme Lůzu, já nevím co všecko, Mickey Homoru a takovýhle desky přes ně, Druhou stranu a podobně. V Čechách jsme spolupracovali, tenkrát tady jako byl label, který si začal říkat Neighbor Beats, jestli nekecám. No, a vydávali tam, vlastně tam vyšla taková ta kompilace. Kompilace vycházely a Super Crew, dvě desky jsme vlastně přes ně dělali tady. Jo, to byly Dix, jste vydávali vy už? Ne, ne. Jasně. Myslím, že takže jsme, to bylo to České kůře a tady ty věci. No, přesně tak. Tyhle ty dvě desky jsme vydali. Protože Toxic vám vyšel na Medramu. Na podstatě ještě. Myslím, že jo, myslím, že tak bylo. Já už si to nepamatuju. Přesně, to už je vlastně z pohledu lidí, kteří nás asi teď poslouchají, jako fakt pravěk. No, ale to je v pohodě právě. No, takže vlastně jakoby z hlediska toho propojení velký label rap, to už jako opravdu jako vlastně se začalo dít v těch nultých letech. Hmm. A dávalo to tehdy smysl finančně? Jo, dávalo, rozhodně. Jo. Určitě, jo. Já myslím, že to dávalo finanční smysl pro všechny, jako jak prostě pro ty kluky, tak jako pro nás. Hmm. Na tom Slovensku jako to mělo tu výhodu, že ten rap se dostával i jako do rádia občas. Hmm. Funko hrálo VC třeba, nebo Radio FM tam funguje celoplošně, který se tomu rapu věnovalo a vlastně věnuje do dneška. Takže tam jako to ta základna jako se poměrně rychle rozšířila. Tady to furt v Čechách jelo trošku jako underground. Mm. A ta nedůvěra asi možná právě díky tomu chaosu a podobně byla mnohem větší. Pamatuju si, že jsem seděl s Koulem a s Orionem, když dělali Ori Kouly, připravovali, seděli jsme v radosti a bavili jsme se o tom, že ten český rap furt byl hrozně uzavřený na tom svým písečku a fungoval vlastně v rámci té komunity rapový, ale nějak se netlačil do médií, který jako zdánlivě s tím rapem nesouvisely. Nedovedu si představit, že by tady nějaký rap jako byl vysílaný v hitparádě ESO, nebo já nevím, jestli tenkrát ještě ESO bylo, ale prostě jestli byl jako schopný jako se dostat do nějaký normální televize, zatímco na tom Slovensku prostě přes tu Markýzu ten kontrafakt tam prostě válcoval. Že? A bavili jsme se právě o tom, že oni, ten kluci tenkrát tu Ori Kouly chtěli udělat tak jakože mainstreamovější, ale nakonec stejně jsme se nedomluvili a stejně se to udělali vlastně po svém, jenom vlastně nevím, jestli to vyšlo na Big Bossu. Já myslím, že ona vyšla na Big Bossu. Nevím. No ale tak za poslední ty dva roky... Teď se to samozřejmě změnilo. No. Výrazně. Hodně to rozjel Universal, který vlastně jako první oslovil, dohodnul se s Milionem a vlastně začali distribuovat Milion Plus. A začali do toho hodně šlapat, takže my jsme se samozřejmě jako konkurence, prostě nemohli jsme stát stranou a taky jsme jako začali tyhle ty nový mladý kluky oslovovat a labely a dělali jsme nějaké dohody a distribuujeme vlastně dneska. Většina těch věcí je, to musím říct, jako dělaná formou nějaký distribuce, takže vlastně suplujeme
takový ty servisy, jako je DistroKid, TuneCore a podobně. Hmm. A přidáváme nějaký jako vlastní jako support, který ti tyhle ty servisy nemůžou poskytnout. Hmm. A vy máte někoho přímo jako podepsanýho? Přímo podepsanýho máme. No. A koho? Podepsali jsme Greye. Jo, z Blackwoodu. On není z Blackwoodu, ten je podepsaný pod náma. OK. Aha. Ale vydával na Blackwoodu, ne? Ne. Ne? Ne. OK. Vydával si sám věci. Jasně. A teď ale je to bratr mladý... Doriana, který je z Blackwoodu. Ano, přesně aha. Tak. Přesně tak. Jasně. A album, který vyšlo teď těsně před karanténou, to znamená někdy v březnu, tak to už jsme vydávali my. Jasně. Tak to, no a podle mě většina lidí si myslí, že na Blackwoodu teda. Tak on je přes toho bráchu tam napojený logicky a vlastně jako hodně spolupracuje s Rhymem, který je na Blackwoodu, takže asi jako... Ale Blackwoodu se staráte o distribuci? Ne, to dělá Universal. OK, vlastně, tak sorry. Tak komu komu teda? My jsme vlastně první, co jsme jako se domluvili, tak protože jsem se znal s klukama, s Kennym a s Polygarandem, tak jsme se vlastně domluvili s labelem Ty nikdy, který, to byla nějaká první naše větší dohoda. Postupně jako jsme začali spolupracovat i s dalšíma. Jestli mám někoho jmenovat, tak děláme s Viktorem Šínem, s Ektorem, s Bulharem, s Labelem, abych na někoho nezapomněl. Někoho to, s klukama z Brna, Rychlí kluci, Kellen, Stein, parta kolem Dikopa, který ho tady nedávno měl. Spousta. No a co... A máš pocit, že to nějak teda, jak to změnilo podle tebe ten český rap, teď tady ta jako situace, co se já myslím, že to jako výrazný vliv na tu scénu jako takovou asi nemělo. Produkce jako takovou, teď myslím repertoárově, to jako asi neovlivnilo vůbec, protože prostě ty lidi si to dělají stejně, jako to dělali předtím, než se s náma nebo s Universalem dohodli. A jako co možná se změnilo, tak nějaký jako povědomí o tom, že, ten, že ty lidi existují, protože prostě máme nějaké možnosti třeba na Spotify propagace a, nebo na Apple Music. Přes, na rádiích taky. Rádia taky jako můžeme jako dělat, ale rádia obecně jako k tomu rapu přistupují velmi opatrně, protože pro ráda je důležitý, aby jako ta muzika, kterou hrajou, neodrazovala lidi. Aby nepřepínali. Aby nepřepínali. A ve chvíli, kdy ten rap je sice jako mega populární, třeba pro 40% posluchačů Evropy 2, ale 20% lidí to odmítá a sere je to tak, že přeladějí, tak pro to rádio, pro tu Evropu je lepší ten rap nevysílat, protože prostě automaticky by tím ztratili x procent posluchačů, což samozřejmě pro to rádio je nevýhodný. No, ale je tam pořád o rapu, mám pocit. Začali dělat pořád Rap Atelier, který je tuším ve středu večer vysílaný a chtějí se tomu věnovat, protože samozřejmě chápou, že ta scéna je roste, je velká, je populární, věnují se tomu třeba na sociálních sítích ty rádia, že tomu dávají prostor. Myslím, že takový ty věci, které mají nějaký přesah, jako třeba Kellen a podobně, tak ty mají už i prostor na Fine Radio, který normálně rotovalo až na měsíc. Jasně, Šínovou věc. A jako věnují se tomu, protože prostě nechtějí asi, aby ztráceli ty mladí posluchači, že prostě potřebují, jako aby si vychovali novou generaci posluchačů, která prostě to rádio jako takový vůbec bude registrovat, že jako nějaký médium jako rádio existuje. No, každopádně poslední dobou teď Robin Zud vydal desku, je v žebříčcích top 10 na prvním místě, což mě teda překvapilo milé velice. Viktor Šín, ty statistiky, co dělá, jsou naprosto jako šílený. Myslím, že to překoná i Leckoho v pop music. Myslím, kdyby že... neumřel Karel Gott, oni, tak byl Viktor Šín nejúspěšnější český interpret roku 2019. Skončil kousek za Karlem Gottem. Já když jsem se tohle dozvěděl, tak jsem psal, já nevím, komu jsem to psal, možná Double J-ovi,
že Viktor Šín má řece vyprodávat tou tu arenu, ne? Asi by mohl. Myslíš, že by mohl teď, kdyby udělal tu arenu, že by vyprodal? Já nevím, jak moc jako reálně jako ty lidi, kteří ho poslouchají jako na Spotify, tak jestli by byli třeba ochotní jako utratit všichni za nějaký jako peníze za, jako za lístek do tu areny. To by muselo být, asi by muselo jako, to není klub, že jo, to je prostě, to by muselo být trochu jiný druh show, aby to trochu vyznělo. Není to asi úplně easy. Jako. Jak je možný, že Leoš Mareš vyprodá třikrát za sebou o tu arenu a... Leoš Mareš má milion lidí na Instagramu. Jako, no to sice má, to, ale jako... Je to ikona tyho český tady jako scény. No a jaký je pohled tebe jako člověka zevnitř na to, že největší úspěch tady má rap, ale když se, řeknu to, projdeš po ulici, tak to tak nevypadá? Já jsem, teď úplně odbočím, já jsem nedávno viděl nějaký statistiky z Ameriky, nějaký průzkum. Rap dominuje hit parádám. Jenomže ty hit parády zobrazují prostě jenom jako poměrně úzký segment. Když se udělá statistika jako nejoblíbenější žánr, tak z toho furt vychází rock. Mm-hmm. Překvapivě v té Americe bylo poměrně nízko country, což mi překvapilo, protože přece jenom to má jako nějaký jako historický kořeny tam a tak. A jestli si dobře pamatuju ty čísla, tak jako nejoblíbenější žánr rap označilo 25% a rock 32 nebo 31, něco přes 30%. Mm. My vidíme ty žebříčky, do kterých se načítají audio streamingové služby. Tady v Čechách třeba tam moc jako není promítnutý fyzický prodej, protože spousta těch prodejen, který prodávají CDčka nebo vinily, tak vůbec nereportujou do té hitparády. Takže vlastně ten obrázek té hitparády v podstatě odpovídá tomu, co se streamuje především. A tam prostě jakoby tomu dominuje jednoznačně ten rap, tomu streamingu. Ale kdyby se zaměřil na to, co jako lidi reálně poslouchají, včetně rádií nebo CDček doma, tak prostě zjistí, že možná to jako není úplně tak jako dominantní žánr ani tady v Čechách v tuhle chvíli. No ale co se týče těch současných jako současných způsobů poslouchání hudby, tak je, ne? Co myslíš tím no současný jako... způsob poslouchání hudby? No, tak... Generace lidí, kteří si prostě furt pouštějí doma CDčka, protože mají doma prostě na poličkách jako desítky, stovky CDček a pouštějí si muziku na CDčkách. A myslíš, a že je to prostě víc lidí, než poslouchají Spotify? Nevím, v té Americe ano. V té Americe reálně přes 30% lidí označilo rock jako svůj nejoblíbenější žánr. Rap jenom nějakých 25%, jenom v uvozovkách 25%. Ty prostě vidíš v těch čartech, ona je to nějaká pyramida a ty vlastně vidíš jenom ten hořejšek té pyramidy, kde je samozřejmě ten rap především, ale ta základna té pyramidy je mnohem širší a tam prostě dominují jako jiný žánry. A ty třeba víš, kolik lidí v Čechách používá Spotify? Nějaký čísla jsou známý, teď jako z hlavy ti přesně neřeknu, ono se to mění každý měsíc. Mm-hmm. A jsou to jako miliony? Ne, to ne. Takže to není ani přes... 100 tisíce, nevím teď aktuálně číslo, nevím, to bych kecal. To ti neřeknu aktuální číslo, ale jako... Takže jako... přes streamovací platformy poslouchá jako v Čechách minorita lidí. Jako když to vemeš vzhledem k počtu obyvatel, no, tak samozřejmě minorita. Otázka je, když si vemeš... Já nevím, kolik máme obyvatel, řekněme 10 milionů, kolik z toho reálně poslouchá nějakou muziku. Že? Hmm. Tam máš prostě kojenci, důchodci. No ale tak dalo by se teda říct, že český rap teď je na topu v Čechách, ne? Rozhodně, jako co se čísel týče audio streamingu, tak rozhodně ano. To samozřejmě, jo. No ale nevypadá to tak, ne? Nebo mám takovej pocit. Jako. Jakože když vyjdeš na ulici, že nevidíš tady no, ty rapery. No nechci říct, ale jakože... Když přijde, tak dám příklad, jo? Sice už je to starý, ale prostě třeba Rytmus u Krause. Tak ten Kraus si z něj tam dělá prdel a dělá tam v něj... Jasně. Si zarepuj něco, debílku. Rozumíš? Tak ten žánr je tak vnímaný, no. Je to prostě žánr, který
rozděluje tu společnost, rozděluje ty lidi, ty posluchače, což jsem ostatně vlastně jsme zmínili u těch rádií, že to rádio si nemůže dovolit hrát věci, které určitá skupina posluchačů prostě nenávidí. A prostě Kraus zjevně jako... No ale jak je možný, je člověk, že žánr, který to vnímá takhle? Že žánr, který je number one v zemi, tak nemá jako... Je to generační záležitost. Vážnost je to tady jako na Slovensku asi... to tak není. Na Slovensku, když přijde podle mě rapper někam do normálního média, tak ho tam berou vážně. No. Tady to berou jako kuriozitu. Ano. A to moje je teorie možná, je, možná že to za to může Leoš Mareš. Možná máš pravdu, možná ne, nevím, takhle jsem nad tím nikdy neuvažoval. Na tom Slovensku, to už jsme se toho taky dotkli, prostě tam to funguje celý trochu jinak, včetně té mediální scény jako takový. Tam prostě, když si pamatuju, když Kontrafakt vydávali desku, nebo Rytmus, když vydával nějaké desky, které jsme dělali my, tak vlastně ty novináři se těšili na to, až si to poslechnou, aby věděli, koho tam urazil, do koho se naváží. A prostě bavili se tím jako v bulváru, bavili se tím v seriózních médiích. Bylo to něco, co rezonovalo celou tu společností, protože prostě ten Rytmus měl nějakou pozici. Tady ten rap si zatím nikdy, nebo nikdo z toho rapu si nevybudoval takovouhle pozici. Že by ho jako většinová společnost přijímala. Mm-hmm. Aspoň jako nikoho nevidím jako. To, že prostě kluci z Milion Plus přijdou do snídaně znovu, to je jako prostě... A taky je to braný jako kuriozita. Je to jako kuriozita, samozřejmě. A je to daný tím, jak kluci vypadají, prostě pokerovaný v obličeje. No, no prostě... podle mě to není daný tím, jak vypadají. Podle mě, kdyby ten rap tady... Tak jako když si představíš průměrného diváka snídaně znovu. No. Který prostě to sleduje každý den, já nevím, já to na to nekoukám, jenom si představuju, jako co tam jako se odehrává v té snídani znovu, jako zhruba, jestli to je furt stejný, jako prostě před 5 lety. Řeší se tam prostě nesmysly, velikonoční vajíčka na Velikonoce, vánoční ozdoby na Vánoce. No. A do toho tam přijde kluk, který má pokerovaný obličej. Jako. Franc má taky pokerovaný obličej, kandidoval na prezidenta. Podle mě to není o tom, jak vypadají. Podle mě je to o tom, že jako jsou rapeři a... To ne, ale ve spojení s tou hudbou to asi vytváří prostě nějaký takovýhle zajímavý kontext. No já si myslím, že tady prostě rap není braný jako hudba. Z podstaty vážně. No, protože spousta lidí si nemyslí, že to je hudba. Spousta lidí to vnímá tak, jako že to je nějaký hulákání možná, nevím. No prostě vždycky, když přijde nějaký raper do nějakého mainstreamového média, tak je braný jako... kuriozita. A mně to prostě nejde dohromady s tím, když je to number one žánr v České republice. Generační věc? Ale je to divný, ne? To jakoby nedává to smysl, ne? Myslíš, že na snídaně znovu se koukají prostě 15-letý až 18-letý? Nemusí, ale oni tam jdou jako zástupci nejposlouchanější hudby v zemi. Chápeš? Chápu. To je, jak kdyby tam šli víc než Kabáti, nebo víc než Richard Krajčo. To jako si myslím, že když prostě by si udělal anketu, jestli prostě kolik lidí zná Richarda Krajča, kolik lidí zná Logika, tak... To ano, ale to je proto... by si se asi divil. Ale jako to je ten proto, poměr by byl protože ten rap nedostává prostor v mainstreamových médiích a není prostě je braný jako kuriozita. Není braný vážně. Kdyby byl braný vážně a dostával prostor v mainstreamových médiích, tak by víc lidí znal Logika. Protože Logik by byl v každém. Zase by třeba tvůj podcast nebyl tak sledovaný. To je pravda. To je pravda. To je pravda. Já myslím, že to nerozlouskneme asi jako... No jo, ale... Nevím, prostě to tak je. No jo, a tak já nevím, tak mě to třeba vadí, víš co? Mě to vadí, protože... Si pamatuju, jak se vysměje učitelka za to, že mám džíny pod prdelí a podobně. A prostě podle mě za to může Leoš Mareš, už jsem to tady říkal, v několika podcastech. Podle mě to byl ten moment, kdy on si vzal ten kožich a udělal prostě z toho... Já jsem rapper. A udělal z českého rapu joke. A byl a ten byl v těch mainstreamových médiích s tady tím. Nebo jak třeba se dívat, co si myslíš o Kapitánu Demo? Mě to nebaví. No. Mě to nebaví. Já Jirku znám osobně, ano. Vím,
co je to za člověka a prostě je to prostě z jeho pohledu je to jasná recese, celý to je takhle postavený, ale mě to prostě neoslovuje, mě to nebere, nebaví mě to. Hmm. A máš pocit, že to je, že jako taky... To není rap vlastně jako... No ale jestli to dehonestuje ten rap? Nevím, nemyslím si. Hmm. Co myslíš, že by se mělo stát, aby lidi, obecná veřejnost v Čechách brala český rap vážně? Když už na to nestačí ty čísla. Já myslím, že ty čísla totiž nikdo moc nesleduje. To sledují novináři, sledují to samozřejmě ty repeři, který jako pro ně jsou ty čísla důležitý, protože od toho se odvíjí nějaká jejich, jako, nějaký jejich pocit důležitosti a prostě srovnávají se mezi sebou, stejně jako se srovnávají z, jako, já nevím, ty máš tuhle káru, ty máš tam tu káru. Ale jako širší veřejnost, jako tyhle ty čárty jako moc nesleduje. Hmm. No ale přece někde věc... musí být ty lidi, co to poslouchají. Ty lidi to poslouchají. To jako neříkám, že to nikdo neposlouchá, tak to vidíš v těch čártech, že to poslouchají. Ale jako z těch lidí, co to reálně poslouchají, jako pochybuju, že někdo jako ty čárty sleduje. Jako. Hmm. Jako to je fakt minorita. Hmm. Takže možná prostě se musíme počkat, až vyroste celkově ta generace, která to poslouchá a pak bude možná, no. Rebrany vážně. Možná. A nemyslíš si, že v tom jako hrajou roli ty mainstreamový média? A to už si vysvětloval, že to kvůli tomu, že by přepli ty lidi. Rádia určitě jako pomáhají tomu nějak ty sociální sítě logicky, ale já mám takovou teorii prostě tady v dlouhodobě v médiích. V těch médiích strašně málo v jistou chvíli ty novináři reflektovali to, kdo ty média vlastně jako čte, že když prostě si někdo, když si představíš někoho, kdo si kupuje časopis Týden, mm-hmm. představíš si toho člověka, co to asi si koupí, vidíš ten obsah toho časopisu a odpovídá ta hudební stránka tomu zbytku toho časopisu. Drtivá většina novinářů, mám pocit, aspoň to tak bývávalo, ještě jako přednedávnem, má pocit, že, nebo měla pocit, že jako, by měla nějakým způsobem toho čtenáře vychovávat mm-hmm. a že mu nutně musí jako nabídnout něco, co jako určitě jako neznáš, ale určitě by bylo dobrý, aby si to poslech, protože prostě pochopíš, že to má tu kvalitu. Mm-hmm. Což si myslím, že takhle prostě nefunguje. Drtivá většina lidí jako koukne na tu hudební stránku, vidí tam nějaký jméno, který mu nic neříká, otočí to a ten článek prostě nezavadí. Hmm. A ve chvíli, kdyby tam byl článek o někom, kdo je třeba na nějaký hraně, Viktor Šín, který ho jako třeba ty lidi nějakým způsobem jako vnímají, můžou prostě třeba přes svý děti, jako starší generace, může to jméno znát, protože ví, že vím, že moje dcera poslouchá Viktora Šína, já o něm nic moc nevím, ale teď jsem tady narazila na nějaký článek, kde vidím jeho jméno, tak si to třeba přečtu. Mm. Ale ve chvíli, kdy se tam objevují jména, který jako prostě ten člověk nezná, tak ho to nenutí, jako aby si to přečet a nikdy nemůže pochopit, že to je nějaká kvalita. Mm. Nevím, jako to je prostě... Hmm. A ty si pamatuješ 90s? Jak byl vnímaný český rap 90s? 90s v nultých letech a jak myslíš, že je vnímaný teď? Ale já si jako v 90. letech ten rap jako byl hodně spojený asi s chaosem, jestli si jako dobře vybavuju, jakože to spousta lidí vnímala, to je ten rap. Pro spoustu lidí, jako samozřejmě nějaký úspěch amerického rapu na MTV jako změnil jako vnímání a pohled vůbec na tu muziku jako takovou. Hodně asi změnil pohled lidí na rap úspěch Eminema, protože tady vždycky jsme měli jako národ problém jako s černýma raperama obecně, protože prostě tady ten rasismus v nás nějakým způsobem prostě je. Vždycky jsme si jako by národ nebo jako posluchači tady v Čechách drželi odstup, když byl 50 Cent, tak jako ten Eminem vždycky měl jako navrch.
vždycky ho poslouchali jako násobně víc lidí. A to je spíš proto, že tady nejsou lidi zvyklí na Černochy, ne? Že jich je tady málo. Možná, jako je to jedno s druhým. No, prostě, je to jedno s druhým. A úspěch jako bílýho kluka v rapu jako samozřejmě jako znamenal hodně. Že? Mm-hmm. Jako, tak to prostě ty lidi asi začali vnímat trošku jinak, ten rap taky. Nevím, to už je tak dávno. Já nevím, to už je tak dávno. Já jsem zase jako v 90. tak moc jako rap ne, ale nevnímal jsem to. Já teda jako se necítím součástí scény ani dneska. Jako prostě snažím se to sledovat, ale koukám na to z vrchu a z odstupu nějakého. Baví mě to poslouchat, ale spoustu těch lidí vůbec neznám. To je to, co jsme se tady bavili off the record. Že vlastně, když pak člověk jako díky tomu, že s tím přichází do styku a pracuje s těma lidma, tak je poznává a mění se mu názor na ty lidi. Jako. Hmm. No a teď teda to vnímání se lepší, ne? Já myslím, že jo. Myslím si, že jo. Jako ty poslední dva roky jako se to jako opravdu jako mění a ten, jako dorůstá nějaká generace teenagerů, který ten rap poslouchají už nějakou dobu. A jako věřím tomu, že prostě postupně se ta pozice toho rapu tady bude měnit jako i nadále. A že z toho rapu se jako stává mainstream. Jako nejenom těma číslama, ale mi přijde tou hudbou a tím, jak se ty rapeři chovají trošku. Že už to není tak jakoby níž. Jasně. Hodně řeší sociální sítě, že já si pamatuju před 5 lety, když byly rozhovory s raperama, jasně, tak bylo naprosto standardní, že raper řekl, že ten Facebook ho nezajímá, že je to píčovina, jasně, a že Instagram nemá, ani ho nebude mít, že vůbec na to se revíš. Jasně, jasně. Spousta raperů taky jako ani třeba, jako když mají možnost jít do nějakého jako většího nebo standardního klasického média, tak tam ani nechce jít. Mm-hmm. Jsme to řešili několikrát, třeba jak jsme se bavili o rádiu v Evropě 2, ty mají prostě hip-hopový pořad teď nově od nového roku, řekněme. A když ta, jako tam... některým těm raperům řekne, že by tam mohli jako hosti přijít, tak prostě vlastně nechtějí. A to nedělá nikdo jako z komunity ten pořad? Myslím. Ne. No, ne. A to by je možná ta chyba, ale... Je to možný, nevím, tak to je prostě, mají to takhle postavený, nicméně je to prostě nějaký prostor v médiu, který je vnímaný jako mainstreamově a máš tam prostě k dispozici prostor, který ty lidi jako vlastně nevyužijou. No jasně, no, ale i když je ten rap sice už mainstreamový... Rytmus neměl problém s tím tam mít. Jasně. No jasně, no. Ale i když je ten rap vnímaný nebo je mainstreamový číslama, tak stejně furt jako v té komunitě je to hodně taková jako komunitní věc a nevím, jestli se tím raperům úplně tam chce chodit jako odpovídat na otázky, tak. Co je tvoje jako oblíbená blondýny nebo brunety? Jasně, chápu. Víš rozumím, co? Rozumím. Jako ten pořad jako není já úplně takhle. Neslyšel. Já jsem to neslyšel. Není to úplně takhle. Jasně. Mají to někde na YouTube a jako formou podcastu na stránkách, tak si to můžeš poslechnout. Okay, jako, no. Poslechnu si to. A ty jsi to poslouchal, je to dobrý? Mně to nevadí, jako tak já nejsem ortodoxní fanoušek rapu, takže já to vnímám trošku jako z jiného pohledu. Já to prostě beru jako prostor, který se dá využít k propagaci čistička, a prostě. K šíření jako toho žánru. Jako prostě to, že prostě prorůstá ten žánr do nějakého klasického média a může oslovit lidi, kteří jako o něj doteďka třeba nezavadili, kteří jako prostě nevědí, kde je Viktor Šín. Tak když tam Viktor půjde, tak může oslovit prostě nějaký úplně nový lidi. Ale a ty lidi třeba pochopí díky tomu rozhovoru, že ten Viktor je prostě umělec, nebo jak to mám říct. Jasně. Že to není prostě o tom, že tady něco vykřikuje nějaký jako slova jenom. A protože spousta lidí má pocit, že hudba, že se v ní zpívá. Že? A když se tam nespívá, tak jsou to jenom nějaký prostě blábolení. Jakým směrem, nebo český rap, jakým směrem se podle tebe bude uvíjet? Ubírat. Ubírat, no, jsem chtěl říct. Bude to jako, bude to totální pop za 5 let, jako bude to...
bude hrát Evropa 2 jako nemyslím si. Český rap, ne? Nemyslím, jako takhle. Záleží, jak vnímáš totální pop. Hodně do popu směřovaly takové ty věci, kde se Empire State of... Prostě kde byly zpívaný refrény a podobně, to jsou nějaký 3-4 roky zpátky, to už prostě dneska vůbec nefunguje. To je tak 10. Nebo možná ještě, možná ono to letí. Jako, no. Nevím, jako. Takže to už jako prostě fakt nefunguje a ty věci jako díky těm streamovacím službám jsou daleko intimnější. Jako ono, jako spousta lidí to poslouchá na sluchátkách a slyší jako úplně jiný věci v těch sluchátkách, než když to prostě posloucháš z nějakých beden, někdo to řve. Jako. Takže... Promiň, že tě přerušu. K tomu byla taková kauza v Americe, když vydal ve stejný, myslím, den nebo týden DJ Khaled svoji desku a zároveň vydal Tyler, the Creator. Jasně. A Tyler, the Creator je přesně sluchátková hudba, jasně, jak si řekl ty, ale lidi to poslouchali doma a DJ Khaled prostě nahrával na Instagram story, říkal, z každého barbershopu slyším svoje tracky. To je přesně, v každém krámě slyším tvoje tracky. Jak může být, kurva, Tyler přede mnou? No, je to tak. No. A prostě, kdyby si měl pustit jako v tom barbershopu toho Tylera, tak tam slyšíš prostě třetinu věcí, možná ani jako máš pocit, že tam něco šustí někde, protože prostě to je tak jako strašně intimně udělaný, ta produkce, všechno minimalistický, že to opravdu jako vyžaduje ty sluchátka a nějaký soustředěnější poslech a prostě nějaký jako to si prostě na party nepustíš, že jo. Ale je tady ten fenomén sluchátkový hudby je vážně jako zajímavý. Já třeba si nepouštím hudbu z repráku už. Jasně. Jako, prostě to nedělám z nějakého důvodu. Nebo nepouštím si hudbu v kolektivu, když sem přijde nějaký kámoš. Jasně. Tak já tady nepustím hudbu do podkresu, což jsem dřív dělal. Zajímavý. Zvláštní. Zajímavý. Že se změnil ten styl toho poslouchání, že poslouchám sám prostě, sám. No je to prostě mnohem intimnější záležitost poslech hudby. Dřív to bylo tak jako společenská věc a spíš takový jako konzum, nebo jak to mám říct, že lidi spíš hudbu konzumovali v tom smyslu, že pro tebe bylo důležitý, co ti hraje z mobilu, když ti někdo zatelefonuje, tak jako jaká vyzváněcí melodie ti hraje, protože jsi se tím nějakým způsobem prezentoval. Bylo to svým způsobem něco jako nápis na tričku. Jasně. Zatímco teď díky těm streamovacím službám a dorůstá nová generace posluchačů, tak si myslím, že se jako k tomu poslechu jako takovému začínají jako vracet a že opravdu jako tu hudbu vnímají a poslouchají reálně. Že to není jenom, že mají prostě to puštěný a baví se u toho a že tam prostě hraje. A taky se k ním dostávají sami. Mám pocit, že to je taky taková věc, která dřív nevím. Jako za mě, když já jsem začal poslouchat hudbu, tak zase je to prostě ta funkcionalita těch audio streamingů, kdy prostě jsi schopen jedním kliknutím, dvěma kliknutíma někomu přeposlat, hele, tohle se mi teď líbí, poslechni si to, dotyčnej si to, prostě na druhé straně Prahy 5 minut potom, co mu to pošleš, poslechne, protože prostě má tu šanci díky tomu Spotify, zatímco dřív ho jako to vyžadovalo, to já mám to CDčko, ty ho nemáš, tak prostě musíš přijít a já ti to pustím tady, pustím si to tady na bednách, abych ti řekl, jak je to skvělý, protože prostě, když si to dáš na sluchátka, tak já nevím, co tam zrovna hraje. No jasně. Dneska se ta hudba prostě sdílí po té síti, zatímco dřív se sdílela u té reprobedny. No já vážně, já jsem teď byl v The Mic na podcastu a říkal jsem tam, že český rap se za 5 let dostane do levelu, na kterým se Slováci ani nepřiblížili. A myslím si, že tady fakt jako rapeři budou vydělávat za 5 let hodně, protože mám pocit, že teď ten rap, jak jsi říkal, že to je generační záležitost, tak mám pocit, že až doroste další a možná ještě další, ale myslím, že bude stačit ta druhá, tak ty rapeři tady opravdu budou jako... To je jedna věc, druhá věc je samozřejmě nějaká velikost trhu, že ve chvíli, kdy prostě tady máš jednou tolik lidí, tak samozřejmě třeba když se budeme bavit o YouTube a reklamách na YouTube a výdělcích z YouTube, tak samozřejmě jako pro ty firmy je Česká republika zajímavější než Slovensko, protože prostě může oslovit jako víc lidí.
A myslíš, že tady budou rapeři za 5 let vyprodávat Auto Areny? Jako teď vyprodávají Roxy. Protože teď už vyprodávají Forum Karlín, což před 10 lety bylo nemožný v podstatě. Asi záleží, jak kdo. No, když jsme se bavili o tom Viktorovi, když jsme se bavili, tak zrovna přijde Viktor hudba, která jako by v té O2 aréně zněla nepatřičně. Mm-hmm. Že to je spíš ta sluchátková hudba, spíš jako věc nějakého osamoceného poslechu, než prostě sdílený poslech v O2 aréně pro 15-20 tisíc lidí. Jako. Ale tak kdokoliv, víš co? Nemyslím, jako záleží. Fakt jako, jestli aspoň jeden, nebo dva, nebo tři. Je to možný asi, jo. Jako proč mi ne? Hmm. Nebudu říkat, že ne. No. No a jinak, jak si myslíš, že se to bude ubírat? Ježiš, jako nemyslím hudebně, myslím biznisově, jako. Jako... V tuhle chvíli asi super fungují jako koncerty a podobné věci. Ty lidi mladí jsou na to navyklí, že je to prostě do klubu chodí mladí lidi, takže to je jako prostě přesně generační záležitost, takže ten rap jako přes ty koncerty vydělává jako úplně jiný čísla než jako interpreti nějaký popovější zpěváci a zpěvačky. Jo. Já myslím, že ono ty rapeři z koncertu vydělávají víc než určitě, kapely. Určitě. Hmm. Jako neříkám, že jako samozřejmě záleží na velikosti rapera a velikosti kapely. Když prostě v klubu bude hrát Krištof a postavíš vedle toho Labela, tak asi jako Krištof si vydělají víc, jako, jako dostanou mnohem větší honorář než Labelo samozřejmě. Ale v nějakém jako průměru v nějakém jako celkovém množství. Ta scéna jako rapová je jako mnohem bohatší, pestřejší, je tam na ní víc lidí, kteří jsou schopní asi vyprodávat ty kluby, než ta současná jako popová scéna. Hmm. A z tohohle úhlu pohledu jako asi jako ten rap je úspěšnější. Jako. Hmm. Ale zároveň byly doby, jako, nebo byly doby před streamovacíma platformama, tak ty rapeři skoro neměli skoro žádný peníze, že jo, z těch z písniček jako takových, a ten příjem byly v podstatě jenom koncerty. No já nevím, asi se prodávali CDčka, ale tak to byl spíš takový jeden tak měsíční záležitost podle mě, ten prodej CDček. Je to možný? Nebo tak toho... já to víš ty, já to nevím, že? Ale jo, jasně. Mám pocit, že když se vydá CDčko jako fyzicky, tak se nejvíc prodává třeba první týden, ne? A pak už to jde dolů. No, jak co, tak jsou žánry a CDčka, který prodáváš celoročně. No, jasně. A opakovaně my jsme třeba distribuovali a prodávali CDčko Viktorovi Šínovi, Černobílej svět. A teď jsme ho dovyprodali a můžeme ho zase zrédovat a bude se prodávat furt dál. Jako. Mm-hmm. No, ale když tak, bude Viktor samozřejmě chtít. Jasně, ale tak obecně ta deska třeba, když je na Spotify, tak vydělává jako dlouhodobě líp než prodej fyzickýho alba. Zase jako, aby si udělal stejný obrat na Spotify jako na CDčkách, tak zase na jedno CDčko, kolik musíš odstreamovat, kolikrát se to musí otočit na tom Spotify, aby si udělal stejný obrat. Já jako, nevím. To je zase jako, se dostáváme do trochu jako jiný roviny. Takže výhodnější prodávat fyzický CDčka. Jako prostě, když prodáš 500 CDček, tak to udělá nějaký obrat a na ten obrat, aby se dostal na tom digitále, tak se musíš jako se sakramensky snažit. Aha, no to je jasný. To je jasný. To už musíš mít úplně jiný čísla. Tam ti jako 500 nestačí. Ani 500 tisíc. No a jaká bude ta role těch major labelů, si myslíš třeba? Bude to ještě víc, jakože ty už si off the record říkal, že skoro nikdo už není na scéně jako nezávislý. Jako je strašně málo jako rapperů, kteří jsou opravdu nezávislí a myslím, že spousta jako lidí na té scéně to pochopila, že vlastně ten major není žádný strašák, někdo, koho by se měli nějakým způsobem obávat, že naopak nabízí stejné služby, jako prostě ty různý jako digitální substituce, jako DistroKid a že naopak reálně
mluvíš s nějakým člověkem, máš na něj telefonní číslo, když se něco pokazí, tak mu zavoláš a řešíš to s ním a prostě nepíšeš e-maily a neodpovídá ti robot a ty se nemodlíš, aby to tam jako někdo si opravdu reálně přečet a něco s tím udělal. Jako. Mm. Takže si myslím, že v tom je pro ty lidi velká výhoda. Samozřejmě jako major máme nějaké podmínky finanční a nějaké celosvětové smlouvy s těma audio streamingovými službama, které jsou taky jako, jako jiný než prostě to, co můžou ty lidi reálně dostat z DistroKidu nebo z CD Baby nebo prostě z podobných jako poskytovatelů těchto služeb. Jako nevidím jako důvod, proč se jako velkýho labelu bát a jako spousta těch lidí už to pochopila. No. Tak jo, tak my přejdeme asi na Patreon dotazy klasicky, takže děkuju, že jsi přišel. Rádo se stalo. A díky. Tak jo, jestli chcete, tak sledujte Patreon bonus, odkaz je v popisku videa a dejte like, dejte koment a mějte se fajn, čus. Ahoj. Čeho jsme se nedotkli, co může být taky zajímavý jako z nějakého pohledu do budoucnosti, tak je vlastně způsob, jakým jako vůbec celá ta scéna funguje ve smyslu nějakého autorství a podobných věcí. Protože spousta těch věcí je... Kámoš mi tady nahrál nějakou muziku a já do toho teď narepuju a všechno je v pohodě, ale prostě v pohodě to nebude, že? Na věky věků. Takže se může stát, že dojde ke spoustě zajímavých konfliktů a spoustě zajímavých situací. PSH teď přišli o nějaký jako alba. Epilog, myslím, já myslím, že tam zůstalo jenom jedno album. Jo, možná repertoár tam asi nějaký není, já jsem to teď hledal. No. To můžeš vlastně říct, jakým způsobem se umělecké vydavatelství dostane? To je docela zajímavá otázka. Různýma cestama. Jako... A k čemu teda umělec vydavatelství potřebuje? Protože já jsem myslel, že teď ty streamy a tak, že to bude konec jako labelu v podstatě. To si myslelo spousta lidí. To se mohlo zdát, že už nepotřebuje ten člověk. To si myslelo spousta lidí, ale celý ty streamovací služby fungují strašně moc. Spotify jako nemůže zaměstnávat tisíce lidí, který by komunikovali s jednotlivýma interpretama. Jako. Hmm. Všechno to musí prostě přecházet přes nějaký filtr a řešíme jako TikTok obecně s umělcema se o tom bavíme, ale jako spousta lidí jako z těch umělců si uvědomuje, jako co to je za službu. A protože potom tam samozřejmě ty rapeři mohli dávat svoje věci a byly taky přístupnější. Já si pamatuju dobu, kdy jako Vyče si mohl kontaktovat jenom přes e-mail a ten e-mail si nikde nemohl najít v životě. Takže si vůbec vlastně nevěděl, kdo to je a jak bych se s ním mohl ten spojit. Jako jední spojení bylo, že si musel počkat, až přijede na koncert do tvého města. A odchytit si ho, no. Jo, je to pravda, ale ty jsi taky součástí té scény, takže jako do toho máš určitě větší vhled než já, takže tohle, co říkáš, nebudu nějakým způsobem rozporovat. Ale musím říct, že taky díky tomu, že tenkrát nešlo kontaktovat toho umělce jinak než na koncertě, zapříčinilo to, že bylo úplně standardní, že po koncertě peři šli mezi lidi a byli tam s těma do rána si povídali, což pravda, dneska už je téměř jako nemyslitelný, protože tady ten kontakt těm lidem asi dává jako na těch sociálních. To je zajímavý. To je pravda, ale... Je to tak, no.